Tak dámy a pánové, vážení přátelé, naposledy pěkný večer. Pokud čekáte, že přednesu další hodinový projev a že třeba ještě bude trošku vtipný, tak vás teď určitě zklamu. Na tak dlouhý pronájem jsme mezi sebou nevybrali a navíc za chvíli odjíždějí poslední vlaky na Moravu, kam se po silnici nedá dojet. Tak prostě musíme skončit. Já vám chci říct na závěr jenom několik slov. Myslím, že po dnešku není pochyb o tom, že občanští demokraté jsou zpět, protože za prvé máme dobrý program, za druhé máme dobré kandidáty a za třetí máme dobré důvody nebát se a bojovat. Dnes jsme za jedno odpoledne udělali společně hodně práce. Sešli jsme se, ukázali jsme, že jsme silní a jednotní, že víme, co nabízíme a že víme, co chceme. Ukázali jsme, že máme dostatek zkušených a motivovaných osobností a lidí, kteří jsou hrdí na to, že mohou jménem občanských demokratů nabízet lidem svoji práci v našich obcích, v našich městech nebo třeba v Senátu. Dnes jsme také zahájili diskuzi o dalších změnách dovnitř strany. Máme před sebou celý podzim na to, abychom v ní pokračovali, abychom si v klidu promysleli svoje argumenty a postoje, abychom je sdíleli v online diskuzích a v dalších typech diskuzí, které pro vás samozřejmě připravíme. Abychom žili jako občanská demokratická strana plnohodnotným stranickým životem, na kterém se mohou a budou podílet všichni členové. Dámy a pánové, děkuji vám. Děkuji vám, že jste přijeli, že jste ukázali, jaká je dnes ODS. Jsme tady, jsme silní a je nás potřeba. A to je důležité. Jenom slabý vůdce chce být všude sám. Bojí se diskuze, bojí se členů, ostatní mu překážejí. Dámy a pánové, takovým lidem nevěřte, ani na celostátní úrovni, ani ve svých organizacích. Dnes jsme si znovu ukázali, že nejsme stranou jednoho muže, že jsme demokratickou stranou, která má plno osobností, která má lidi, kteří jsou připraveni podílet se na společné věci a mají co říct. A kdybyste na to někdy zapomněli, tak vám to pro jistotu připomínám. Potřebuji každého z vás, jinak se to nepovede. My všichni jsme občanská demokratická strana, my všichni máme odpovědnost a jenom my všichni společně dovedeme ODS zpátky do čela české pravice. Tím, že jste dnes tady, jste svoji odpovědnost ukázali a za to vám děkuji. Po dnešku je pro mě mnohem jednodušší říct, že jsem hrdý na to, že jsem předseda Občanské demokratické strany. A i za ten pocit vám děkuji. A než se rozejdeme domů, tak udělejme jednu dohodu. Udělejme dohodu, že končí období, kdy se občanští demokraté na veřejnosti zabývali především sami sebou a svými problémy. Buďme ode dneška znovu už zase občanští demokraté, kteří tu jsou pro občany České republiky.
Donald Trump, ten se nevyznačuje jenom tím, že má českou manželku, nebo že si kdysi vzal, nemá, omlouvám se, že si kdysi vzal českou manželku, ale on postavil taky nějaké mrakodrapy, tak ten radí, dokud vám to bude myslet, myslete na velké věci. A to je podle mě dobrá rada. Teď mysleme na to, abychom co nejvíce uspěli v těchto volbách a abychom ty příští volby už vyhráli. Ale samozřejmě nechci končit citátem amerického miliardáře, to není úplně dobré, tak bych ještě připomenul slova Tomáše Bati staršího, kterého jsem citoval dnes na úvod, ve své úvodní řeči, a který řekl jednou velmi krátkou, ale jasnou větu. Všechno, co chceš, můžeš. A tím se můžeme řídit i v Občanské demokratické straně. Všechno, co chceme, můžeme. Stačí se nebát a chtít. A my chceme pracovat a chceme bojovat za všechny, kterým záleží na naší svobodě a na naší dobré budoucnosti. Chceme tu být pro všechny, kteří se nebojí jít vlastní cestou, kteří se nespokojí s prvoplánovými řešeními, kteří mají odvahu převzít odpovědnost za svůj život. Chceme hájit ty, kteří nespoléhají jenom na stát, kteří chtějí žít v normální zemi, kteří jsou hrdi na Českou republiku, kteří jsou hrdi na naši demokracii. Nikdo jiný to nedokáže tak dobře jako my. Dámy a pánové, vážení přátelé, přeji vám šťastnou cestu domů a přeji vám šťastnou cestu k volebnímu úspěchu. Mějte se hezky.